Takže přátelé, je to tak, že už já potkávám i spokojený klientky. Tady třeba v Toustárně. Jo, v Toustárně. V Holešovicích. Moje oblíbené Toustárně. No, krásný. Tady a ty u nás jsi, doma. Ty jsi u nás kurzu zpracovala co? Bříško si říkala, že bylo. To ani ne, že by prostě jako bylo, ale takový prostě jako, že jsem nějak pocit prostě jako tady nějaký jako zaseknutý prostě jako energie, jo. A tak nějak prostě mám jako pocit, že to prostě jako po tom kurzu prostě všechno tak jako, že prostě jako... Plyne. A ty jsi říkala po dětech, že se to jako objevilo po dětech? No, já jsem měla právě třeba jako pocit prostě jako, že jsem si prostě spoustu věcí jako zpracovala, měla jsem pocit, jak mám prostě všechno odmakaný. Takový prostě jako jak některý, jako i jak prostě některý jako moje prostě vtipný jako spolumatky tak říkají, byla jsem skvělá matka, než se mi narodili děti. No, prostě, že potom jako zjistíte, že jako nějaký věci, který člověk měl pocit, že jsou právě jako zpracovaný, takže prostě najednou se to zase objeví. Jo. A někdo to jako třeba jako i vtipně jako vysvětluje, že prostě se člověk jde jako po těch spirálkách, jo, prostě. A že prostě k něčemu se musí vrátit na té stejné úrovni a něco prostě jako vystoupá jako o něco jako vejš. A tak prostě já jsem prostě úplně měla pocit, že prostě jsem všechno najednou jako úplně zase, jako, že to je prostě tady jako zpátky a jako to možný. No, ale prostě tadyhle to... Mně to právě přijde i skvělý, že jak to prostě Ondřej má, jakože aby si člověk prostě fakt jako pomohl sám, jo, prostě, protože mně přijde takový to jako chodit furt jako kdyby za někým, to prostě by se taky mohlo úplně jako do nekonečna. To jde do nekonečna, přátelé, ano. A prostě mně přijde jako skvělá ta metoda prostě v tom, že je to, aby si člověk jako naučil, jak si to prostě zpracuje prostě sám. Skvělý. Takže zase jako nikdy nevíte, kdy zase vás doběhne ta spirálka. No, a ty to naučíte pracovat s emocemi správně, povolí se to všechno a ona teda speciálně potom těhotenství se stává to, že vlastně se ty energetické místa, které byly oslabené, tak on se jako projeví. Jo, jak se říká, že ta větvička prostě jako praskne tam, kde je jako nejslabší. No. Tak to prostě... Super, tak moc děkuji, jsi zlatá, tohle pomůže dalším matkám, který třeba řeší to samý, že jsem dal dítě a najednou, aha, no, tak si šáhneme do dětství, maminka, tatínek a pak jsme lepší maminka, tatínek a nejde. A ty děti jsou jako skvělý učitelé v tom, prostě, že... Je to jako dobrý se v tom jako zamyslet, jak je to možný, že to brnká a na co to prostě jako brnká. Zlatá, moc děkuju. Děkuju.